Zdravím, dámy a pánové. Před chvílí vyšel trailer na novej Red Dead Redemption 1 Remaster a popravdě to není úplně to, co jsme očekávali. Pokud jste neviděli ten trailer, tak ho budete mít v popisku. Každopádně mně přijde, že to vypadá skoro stejně jako ta původní hra a na to, jak se spekulovalo, že to bude běžet na engineu, na kterém běží i Red Dead Redemption 2, tak vůbec to tak není a Rockstar se vůbec nepředvedlo. V podstatě jenom udělali port na novější platformy, mezi kterými není počítač ani Xbox, takže to bude pouze na PlayStation a na Nintendo. Ale pokud si myslíte, že to bude PS5 verze, tak vás musím zklamat, bude to PS4 verze. Nevím, z jakého důvodu se rozhodli udělat PS4 verzi, když už je tady dávno 5, ale prostě Rockstar, což asi nikdy nepochopíme. Každopádně, co si o té hře myslíte vy, asi si ji koupíte, my můžeme se do komentářů, taky můžete dát odběr, pokud to ještě nedali. Kdyby se mi chtěli podpořit, tak mi můžete něco poslat přes tlačítko díky, nebo se stát členem. Všichni členové se teďka vidí na obrazovce a my se uvidíme u dalšího videa.